1, 2, 3, slyšíš nás? Jo, dobrý. Taky, Můžem? Jo, super. Začni si to, jak myslíš. Jo, já si to začnu, jak myslím. Mě fascinuje ta mapa, kterou jsi připravil, tak, k tématu, který jsme si řešili po sms Je to tak? Jo, jo, je to tak. Protože to téma, který jsme minule trochu nakousli a psali jsme si o něm, je výchova a děti což je téma, který mě osobně se hodně dotýká a zajímá mě tvůj pohled, protože ty máš tři děti, dvě už dospělí. Jo, to už je ono. Docela a... dost, 35 Honza za teďka. A máte dobrý vztah spolu? Hele, je, pokračujeme dál, jako jede biznis spolu, děláme spolu teď, dokonce už vnuci malovali u mých rodičů, který slavil táta devadesátku, už mě takový vyřazují z toho, že to dělají bez mě, takže dobrý, Druhá generace, no. tak, takže se dá říct, že jsi jako přišel na to, jak dobře vychovat děti? <laughs> to bylo dobré, ale to kdybych uměl, tak to hnedka vemu. Já si myslím, že je to proces a tam to vždycky je o tom, co ty a co oni, jo? A ty bys měl být vždycky o krok napřed, anebo otevřený na to, aby se učil od nich, protože třeba od malého teď se učím docela hustě. Týmu nejmenší musí nově kolik? Dvanáct. Hmm. To začíná být těžký už, ne? No, je to tady puberta, brzo, no, tak, co jo? víš, už začíná, to tam jo? leze. Jo. Hele, to je top dobrý, začíná ukoumat posilování, chtěl by dobře vypadat. jo. Okay. Takže vymýšlíme, jak zdravěji cvičit, že ty činky není nic moc. Ale vedle toho ty technologie, telefony, hry, přilepení na monitoru, s klukama radši doma a spojený přes WhatsApp, než by spolu lítali po hřišti, tak to je jiný, jiný level, to tam ty neměli. No. Aha, aha. Takže nedá se říct, že mám návod, chraň Bůh. Jo, jako. jo, dobře. A je to těžší teda teďka, než to bylo přes rozdíl je 20 let a víc? No, to znamená, jak, jak to tady, to je možná, možná, možná dobrý otvírák, ten rozdíl jo, generační. Hle, ten rozdíl je velký díky technologiím, jinak je to furt to samý. Když mm -hmm. budu na fervku, Jo, taky my jsme byli lepší keci. My kdybychom se mohli bavit u toho monitoru, tak jsme u něj byli. Okay, to je to, myslím si, myslím, že taky jo. No. jo, že bychom nebyli lepší. Ale je to jiný. Není to horší, není to lepší, je to prostě jiný. Uh -huh. A my můžeme mít, já, všediny že handicap, že ty technologie nám malinko utíkají. mně osobně, přestože to používám a tak dále, a tak dále. Ale my jim tam vlastně nerozumíme. Jo, čili jiný to je jazyk můj prostě. pohled, jo, jo, jo. Uh -huh. Což je to, co jsi se staršíma má, neřešil. Chápu, to jsme to, nemuseli. Důvod. Jo, oni hráli taky hry přes internet a pevný linka připojení, takže ve čtyři ráno viděl jsem houby, že jo, a tak dál. Stejně jako vím teď houby, co dělají na tom mobilu, že nešmíruju. jo. Aha. Ale je to prostě jenom jiný, tam není nic. Říkáš nešmíruješ, limituješ nebo ani nelimituješ? Limituju, uh -huh. nešmíruju. Okay. A limituju dohodou, to je třeba stará škola, Já uh -huh. to je blbý říkat, jo. Ale uh, já si furt myslím, že alfa, omega, výchovy, a já to slovo nemám rád, že výchovu furt vidíme v kriminále, jo. takže to mám radši jako výcvik nebo trenérství. Jo. Rodič jako trenér by byl vlastně skoro ideální. A uh -huh. jsi se zamyslel? No, je, já se to jenom ne, překládám víc, do svých Já když občas vidím ty takzvaně vychovaný a nevychovaný děti, tak kdo z nás umíme říct, který z nich bude úspěšnější? Ten poslušnej, hmm. anebo takový ten, co je na té hraně? Jo, uh... Netroufám si říct. Což, což je pak otázka, co přesně vlastně vychovat, co je jim cílem, že no, jo, mě to, co si jako rodič musí asi říct, no. co ideálně chceš, aby z tvého dítě té jednou bylo, hmm. nebo možná jak by měl mít hodnoty, nebo jak by měl přistupovat k světu, uh, protože já, já to vnímám tak, že chci, aby moje děti ideálně jedno byly samostatné. a když to zvádnu, tak je to docela super. fajn. Víš, super, to... Ještě bych tam dal kritérium, kdy... Kdy? Hmm. Jo, jasně, aby to nebylo v 35. Jo, to bych tam dal, okay. protože oni jako některý jsou, nejsou. Zase já bych fakt nehodnotil, už minulý jsme se bavili, já se radši dívám, pozoruju a měřím a hodnotím. Tak já budu teda hodnotit, Ne, ty, Ne, koukat. pohoda, pohoda, víš, ale tak jako dobrý, samostatný, úžasný cíl. Ne, i mě, to, mě, to je to, jak na tím to znamená, tím. Ideálně bych byl rád, kdyby jo. moje děti jednou byly schopni žít sami, bez toho, abych já je vodil za ručičku, nebo aby na jo. mě byli závislí, nebo na mý manželce, nebo na... Jo. nechci říkat na rodině, to není úplně korektní, já myslím, že tu rodinu potřebuješ, A potřebuješ být schopen fungovat i bez ní jo? Jo? a ne jenom mít jako za zády, že za tebe obstará ten zbytek jo? a vlastně přijde mi že dneska je takový to velký pečování, že se jako hodně, hodně staráme, aby se na náhodou to dítě dostalo trošku z komfortní zóny a myslím si, že ve 30, v 25, ve 20 mm -hmm. to pro to dítě může být velmi náročný, protože nebude připravený. A to je zase s tím, jo, to jenom jsou změněné podmínky, my prostě můžem. Mm -hmm. Jo? Prostě můžem. My ty zdroje máme, máme čas, máme energii, jo, jsme zdravější, silnější. Takže jako ten rozdíl je jenom v tomhletom. Já teda Tohle to tam, to, jak jsem říkal, samostatný? Uh -huh. Já tam mám ještě slovo spíš svobodný. Uh -huh. Aby i tu rodinu a všechno, to, co se budou starat, nebudou, aby si svobodně rozhodli. Aby tam nebyla ta závislost ani v tom, že musím. Provokuju, uh -huh. jo? Uh -huh. Dobře, dej mi příklad. Jenom jako. Že no, je třeba netlačit do toho mít nebo nemít děti, nebo žít se svým to, vlastním to stylem. To už vůbec ne, jako, Chápeš, jo, jestli mají mít děti, nemají mít děti. To je, jich je samozřejmě. Jo, A i ale... když to do nich budou hustit, tak si udělají, co chtějí, když budou dospělí. Jasně. To je přesně ono. jo. A to je svoboda. Ať se umí rozhodovat, ať nesou odpovědnost za svý rozhodnutí. Ať si vyberou partnery, který si fakt vyberou, ne? že jim mm -hmm. někdo dohodil, no, jestli... nebo směry tam tlačil, jo. A ta svoboda mi přijde právě v té schopnosti rozhodovat a nést odpovědnost. A tam bych viděl úplný základ té výchovy v těch hodnotách. Mm -hmm. Svoboda a odpovědnost. Já ještě tady přemýšlím jako o slově svoboda. Pro mě třeba zajímavé vidět, jak svoboda vypadala v 90. letech, a jak vypadá teďka. Mm -hmm. A to jsou vlastně úplně dvě odlišní představy o tom, co je svoboda. Víš, mm jako -hmm. třeba no, když jsi českou sodu v 90. letech, to by dneska nemohli odvysílat. Tam to jsme, věcí, hodně, tak, tak to věcí, jsme ne... hodně na hraně. Jo? No, no, ale rozumíš uh, mi, i svoboda je vlastně no, velmi jasný. relativní pojem. Určitě. Protože v svoboda je vždycky nějakým kontextu, ve kterém mm. se nacházíš. Jo. jo, to určitě. Takže souhlasím s tebou, mm -hmm. ale vlastně svoboda v mém pojetí a v mým životní zkušenosti může být jiná než svoboda v pojetí života mých dětí, mm -hmm. protože ty hranice budou mít nastavený trošičku jinak, co je svoboda. Je to no. tak, nebo se pletu? Ale já si myslím, že ta svoboda je, je skoro stejná, jo. Akorát otázkou je, jaký to bude mít přínos. Česká soda v té době byla populární, protože nás bavila a bylo to uh, přijatelný. No Dneska to ne můžeš se chovat dál jako v český sodě, no ale nebudou tě vysílat. Jasně, no jasně. S svoboda má okay, svou cenu. Dobře, dobře, beru. OK, můžeš se tak dál chovat, ale uh, máš odpovědnost a máš jiný výstup. Jo? Mm -hmm. Jako ti to ty možnosti třeba, jo? Ale neznamená to, že nemůžeš svobodně rozhodovat. Zatím. Zatím. Uvidíme, jo? To je pravda. A to prostředí se mění. To je ale normální, jo? To je jako se mění, když vlezeš do hor, tak to není rovina, jo? Takže je na tobě, aby se rozhodovala, když se budeš moct rozhodovat jakoby svobodně zevnitř. Pocity spojený s nějakým myšlením. Uh, tak být svůj drahý, no. Mm -hmm. Ano, to je pravda. <laughs> jo, ale zase, zase nedáš koupit, což já osobně považuji za kvalitu. Ale je to otázka, jo. Mm -hmm. že třeba popík je na biznis fakt dobrý. Když uděláš dobře ten popík, jo, tak ti tam ještě udělají památník. No, to je jedno. Jo. A nemusí to být umění, nemusí to být nic vyhlasného, jo. Takže když si můžeš rozhodovat, máš pocit svobody. Ale Bacha je drahá a. Zodpovídáš si za to, jak si rozhodnout. Dobře. Protože když se vrátím zpátky, tady to je jedna z těch věcí, kterou ty se snažíš mm. do té výchovy nebo trenérství. Tak, trenérství radši, okay, Souvisí to i s tím, co ty říkáš, to znamená limituju, nešmíruju? Jo. To je ta svoboda. Ale nese si zodpovědnost za to, když to bude mít následky. jo? To znamená, nemá nikde v telefonu něco, co by mi říkalo, kde je. Oni jsou chytřejší než my, tak to tam dají na plot. A... Půjdou někam jinam, a, hmm. nebo řeknou, že došla baterka, že to všechno umíme. A ne, není právě i tady hmm. to ten způsob, jakoby hledání si vlastních hranic a mantinelů? Jednoznačně. Že, že obcházíš, protože, já doufám, že se na to teďka můj ale <laughs> když se mu podaří obejít hmm. určitý parametr, tak já to vlastně vnímám pozitivně. Samozřejmě, že mu to neřeknu, ale Je tam někde jsem rád, hranice, že, hledá, že hledá způsob pochopení, jak věci hmm. fungují. Víš, protože jo. mě přece dneska jsou třeba získat technologii věci je tak jednoduchý, že vlastně snažit se určitým způsobem heknout a obejít je vlastně super, protože tím hmm. je poznáváš, tím hledáš jejich slabiny, jo? Takže já to vlastně jako Stop cením. Dobře, že on mi to většinou jako řekne, na co Zatím? přišel. <laughs> Zatím. Jo, <laughs> no, jasně. Za věcet, nebo za pět let to bude jinak. Ale, ale rozumíš mě, jako překročení vlastně ty určitý hranice je fajn. A já třeba vlastně limitu, podobně jako ty, to znamená, vím, kdy děti hmm. můžou a nemůžou používat technologie a kolik hodin denně. Jo, my to máme teď nastavení na hodinu pokud se bavíme o hrách tak hmm. a takovým tom spíš jako volnočasovým tom. A, ale jakoby není tam šmírování, ale je tam třeba nastavení, že určitý stránky nemůže navštívit webový. A což je asi dobře. No, na ferovku, myslím, že je jo, dobře. toho příjemce, tak Přesně. by ten, ta informace měla vypadat. To je jako jasný, jo, nechceš, aby tamhle někde pozoroval nějaký skotačení. Na druhou stranu, i my přece jsme se k němu dostali. Stejně se tím němu dostane, ale nemusí to být přes kanál, který já jsem dal, možná víš. Tak ne nevím, jo, to no. je za sportví, teda svědomí. To je možná spíš kromě, ano, to máš pravdu. To je pro dobrý pocit, že jsem něco aspoň zkusil. Ne, v pohodě, a to je dobře, jo. Na druhou stranu on tu informaci bude hledat, tak ji najde. A když ji nenajde přes svůj mobil, tak ho má kámoš, no, který jestli... to nemá, bloklí, jo. Ano, ano, to je pravda, no. A na tomhle oni se dokážou domluvit, spíš třeba než na tom, jestli si zahrajou fotbal. Ale na tomhle se domluví, jo. Dobře, daří se ti nějak dostat toho nejmladšího k tomu sportu? To znamená, aby nesetil toho hmm. počítače? Ale on ten sport dělá. jo, Dělá ho dvakrát týdně, k tomu dělá teda další ještě dvakrát týdně. Každou neděli má ještě trénink s bráchou. A teď jsme zavedli, že starouše mě bude trénovat. My jsme si dali, myslím, že to sledoval, chtěl vstoupit do týmu Predátorko A1, jo? Hmm. takže dělal jsem drahoty a mohl vstoupit. Ale z toho jsou i povinnosti. Když chceš někam patřit, tak to má svoje zákonitosti a ty musíš plnit. Takže jsme tam dali systém učení a tak dál, nasazení a tohle. Takže on teďko mě učí angličtinu, češtinu, já ho učím podnikat a hledáme spolu formy, jak to bude přijatelní. Čiže kdybych mu vyprávil o tom, jak se dělá trénink pro skupinu, tak to asi nenadchnu. Takže teď spolu hledáme. Takže třeba jsme začali spolu hrát Sherlocka Holmesa v angličtině. Mm -hmm který je docela úplně atypická hra proti střílečkám. Včera jsme ho hráli a to bylo fakt docela zajímavé. Tam bylo krásně vidět ty přístupy, jestli si na to přijde sám, nebo jestli bude mít poradu, jestli ho nutíš do toho, aby to vymyslel, jak ty už to vymyslel, nebo mu dáš ten prostor. Mm -hmm. Docela zajímavé. Ale mi to překvapilo. A já se konečně učím ovládat PSK. Jo, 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 já jsem mm -hmm. ho nikdy neuměl. Zajímavý. My máme některé hry společně. ne jako Sherlocka, ale některé hry, kde vlastně ta kooperace mm -hmm. je, je, žádoucí. A co mě překvapilo u mého syna, on hraje normálně na telefonu Duolingo, jestli znáš. Mm, neznám, neznám, neznám. To je aplikace na výuku jazyku. A angličtina ho nikdy nějak nebavila. A Duolingo funguje tak, že tam máš jednoduchý, to je taková ta, Takový ten způsob učení po kapkách. Prostě mm. se dvě, v té dvě minuty jdeš o to. A, ale Dobrý. Oni tam jedou bodově, mm. že oni jsou vlastně motivovaní tím, že jednak musíš plnit každý den, anebo tam můžeš mít nějakou přestávku, a nesmí mít moc dlouhá, a za to dostáváš nějaké jako body, řekněme nějaký mm -hmm. srdíčka. A pak se porovnávají mezi sebou jako kamarádi. Jasně, jasně. Jako, Mně jo, by jo. to dneska nemotivovalo, ale pro něj je to o tom, že on si fakt každý den v tom doublingu mm. udělá pár jakoby, kvízů v angličtině. Mm. Jo a má druhého kamaráda, který dělá to samý a prostě se pak baví o tom, kdo má jaký body, z jakých cvičení a tak. Ale vlastně to úplně jako fascinovalo, protože já jsem se s ním anglicky jako snažil učit, a byl jsem v tom nervózní, že nic nechápe. Já nejsem moc aby byl úplně mm. upřímný na vlastní děti, jo. Jasně. A vždycky vlastně jsem byl uh, úplně to. A vlastně se mi líbilo, jak třeba tady ta aplikace skvěle podchytila ten, ten gamification prvek, mm. kdy ty děti drží ve hře a zároveň velmi pomalu dávkuje to know-how, který to dítě musí zpracovat, aby ho nespálilo. To, a to... to motivuje úplně co jiného, ale prostě. Ale ono vlastně je jedno, neoděcký. jo, na co to běží. Jo. Mm. To je tam právě zabiják s těma rodičema a taky se přistihnu, jo? že třeba trénujeme zbytečně dlouho. Že já to vydržím, jo. já vím, co chci, on je tak trošku v, tom, v té v hře a tam je strašně důležitý ten nadhled, aby si viděl, kdy už to končí, kdy už to nejde a, a pryč od toho a feedback to si myslím, že ta zpětná vazba tady body, to je jedno. Já moc ty odměny nemám rád mm. jako takový, ale proč ne? Jo, jako jestliže baví body a baví se v obodech yes a skrze body se učí jenom dobře, ale občas se musíš učit věci a nikdy za to nic nedostaneš. Což je jiná, jo? A často jsou to věci, které jsou nejméně příjemné, že to je problém, jo? My se neradí učíme, protože učení není příjemný. Snažíme se ho vylepšit bodem a zmrzlinou a já tou hrou nevím, z toho, že jo? Toho. anebo tou hrou. Ale jako stejně to překonávání překážky není příjemný. Já ho mám rád, protože si myslím, že dělá jednu z důležitých vlastností toho organismu, a to je odolnost. Psychická odolnost proti frustraci dneska. Já nevím, komfortní zóna. Když hmm. jsou to jenom problémy s frustrací, jo? Tak, tak jo, tak si přesednu, no, když mi mačká zadek, ale nebudu si stěžovat, že mám špatnou sedačku. Jo? A tohle, když se naučí, tak překonají v životě i ty hranice. Dobře, a jak, to, jak tohle dosáhnout u malého dítěte? No jenom tím, že ho necháš, aby si to vyřešilo. A to je těžké. Že ho prostě necháš vyřešit si problém, který spadl? Ideál. A dávám bacha na to, aby si mm, přitom neublížil, mm, jo? Mm. Prostě to Fakt, necháš který u záda, nedává Nedávám mu návody, když tak otázky. Že vidím, že třeba to, to myšlení se mu neubírá tím dobrým směrem, ale víc ani. To je těžké. Mm, mm. ty víš, jak to udělat, jo? Ale oni si to stejně nezapamatujou. Mm. Jo? Dobrá rada se zapomíná jako první. <laughs> Jako mě se tady v tom... Třeba když se vybavím jako věci, když byl malý, tak jsme ho nechali, ať jde zaplatit pokladně. Víš, jaký úplný jo, blbosti, jo. Jako hodit, ale dospělýmu člověku zaplatit za zmrzlinu byl, byla challenge, jo. to no prostě jako ne, nebylo jednoduché. Nebo teď, teďka třeba chodí sám do školy, což dneska, mě to přišlo normální, jo, dneska to úplně normální není, dneska řada děti jako do školy nechodí sama. A paráda, sama. Jo. A, to je hodně je, dobrý. Jo, jako tady, tady, tady ty věci, ty přesně jako vlastně kontroluješ, ale, ale jenom hlídáš, aby prostě… Krejš záda, no. no krej a je, je to dobrý, no. Jenom přesně, Teď se učíme tu rovinu, když něco udělá, takže je tam prostě nějaký dopad. Mm -hmm. a tam je, že ty určíš nějaký soud, že se něco stane, když je něco špatně, a musíš to dohrát do konce. Nemůžeš no, povolit. Důslednost, no. Ale to je zase, jo. Ten, já budu provokovat, jo. Prostě děti jsou produkt a budou nejméně nebo maximální hranici můžou mít, když nemají něco navíc, talent a tak dále, tam, kam ty jsi jim stačil. Jo, to znamená, že ne, že musí být lepší než oni, ale měl bys s tím aspoň zkušenost a tak dále. Třeba v těch hodnotách bys měl by asi vzor. Čiže hmm. jestli jednou oni povedou jiný lidi, což je ideál, to je další třeba kompetence, jo, kterou si myslím, že trošku zanedbáváme, děláme z toho takový ty tleskací kroužky a tohle a to není vedení lidí. Jo. A aby měl přesah, tak by měl mít oprávnění, aby měl oprávnění, měl by sám dokázat to, co chce po těch druhých. Tomu dává dost energie, síly, hmm. odhodlání. Jo? A teď je otázku, no, jestli jsem takhle třeba uh, důsledný i na sebe. Jo, to, to znamená, Včera jsem viděl nějaký obrázek, někde na Facebooku, tam bylo uh, dva obrázky. Na jednom bylo úsměv nějaký ženský a tam bylo, když maminka něco rozbije, dole ta ženská naštovaná, když něco rozbiju já. Že to je přesně ono, jo? jo? něco rozbiješ a jo, tak nic se nestalo, já A když dítě, hmm. tak po něm vyjedeš, protože hmm. prostě přerušou, porušou určitě hranice, jo? ale hmm. nejseš důsledný na obě strany, nejseš férový na obě strany. Jo. jo? Bylo Což by je to už je jedna věcí, kterou děláme. Ne, a navíc to máme všichni jako zase žádná dokonalost, jo? Devo to, aby si to připustil. Že příště i ty se zase díky tomu dítěti mm. šoupneš, ono ti taky dává feedback, jo? A teď kolem těch 12-13 začíná být občas hustý, jo? Ne, no, protože on tu autoritu už začíná si posouvat i nám, že Částečně ji přebírá, částečně ji vidí mezi kámošema, teď má nějaký ty vzory, sportovce a takový, a ten fotr s mámou už jako hm, tak dobrý, ale jako odsaď po taky už vidí nedostatky a, a žádný ideály a, a i ty se s tím musíš srovnat. No? Hmm, hmm. Víš, že to je další takový, že ty bys měl dospívat s ním hodně zjednodušeně. Jinak on nedospije, nebo ona, to už je jedno, jo. Dospívat s ním, jakoby, Že bys měl se s ním měnit a adaptovat se na změnu toho chování toho dítěte. Určitě, to dobře. určitě, ale jako ne, že kvůli tomu, že mám 13, mám omluvu, jo? je to hajzlík rozmazlenej a tohle, hmm, to nevyřeší nic, jo? Ale třeba ta důslednost, ale i k sobě, člověk, on to taky vidí, jestli se sebou něco děláš nebo neděláš, nebo jestli jsi jenom kazatel a přitom je všechno jinak, jo. jo? jo jasně. Hm. Je to nejen ve slovech, ale v činech. No, ideál. Jo, když tě může zažít v těch situacích, když tu podporu dostává i někdo jiný a vidí, jo, děti se strašně učí pozorováním. Hmm. To ani nevíme, jak jak nás kopírují, v některých věcech. To jako jsou bomby. Hmm, to už to dneska vidím v některých věcech. No, no. v těch dobrých víš, i v těch špatných. No. Jasný, jasný, ale zase je otázka. Jsem připravený vzít tu blbou? a sám ze se sebou něco udělat, třeba ve spolupráci s ním, což zkoušíme teď s tím prdském, jo? že jakoby já tu angličtinu mám a x kurzu jsem absolvovala, ale prostě nemluvím, protože mi to nejde, klasický problém. No a teď prostě on mě vlastně začíná učit, jo, hmm. měníme role. Hmm. Hmm. A milé mi překvapil, jak mu to jde, jo? že je mu to ve škole jde nějak samo, angličtina. Jo. Ale taky se stýdil mluvit, takže jsme museli najít a to je další, vytvořit jim bezpečí pro tu chybu. To si myslím, že ti nechybí, jo? že sice teda kereješ ty záda, ale tu chybu prostě bereš, že se stala, mm. spíš hledáš, jestli ji on vyřeší, nebo pojďme ji vyřešit spolu. A já tam ještě mám jednu takovou, nevím na 100%, že to funguje. Ale když je malér, ať jsem první, kdo to ví. Proto musíš mít zónu bezpečí. Já tě tam za to ne neseřežu, nepotrestám, ale budem to řešit. Až to vyřešíme, možná přijde následek, jo? Ale jde o řešení malér do života patří, to je normální, jo? Ok, čili nejdřív vyřešit problém, pak řešit, co se stalo jo, a co s tím jako další kroky. A teď čím je starší, tím víc a víc takzvaně dohodou. Jo? Jako jsme dva dospělí, nejsme, jo? ale jsme dva partneři a cílem je se dlouhodobě na sebe spolehnout. Protože každý jsme nějaký, nechceme se měnit, to nejde. Kdo zkoušel hmm. to, ne? Měnit někoho, to moc nefunguje. Jo? Je lepší se s tím naučit žít. Ale moc se vzájemně respektovat, moc se na sebe spolehnout. To už jedno, jestli je to rodina, lezeme do skály, někam jedeme, je to fuk. Ale spolehlivý člověk je nejcennější, co znám, nevím, jak ty. jo. No, já když uh, jsem teď přemýšlel na rozši rozšiřování týmu, tak vlastně ta nejdůležitější věc je důvěra. Vlastně musíš věřit. Tý což tý je straně, spolehlivost, no. jo? No a já i tu důvěru zase furt testuju na té hraně. To znamená, vytvářím podmínky, aby byla, byly příležitosti k selhání, když jsou malí, že ty se snadno napravějí, <laughs> aby jednou nepřišli ty velký. Jo? Čili vloženě tahle to dítě jakoby testuješ, dáváš mu ten prostor? Je to trénink. To důvěru porušit. Tak, jo? tak, jo. Je to trénink, součást toho tréninku a pak se dělá se zpětnou vazbou. A konkrétní příklad, jak tohle třeba dokážeš? Uh, povede se malé roztržená kapuca... Uh, aby teď fakt s velkým nadhledem, jo, každý máme jiný přístup, táta, máma a tak dál. Před mámou se kapuca schovávala, pak se objevila, tak se říkalo, nevím, jak to vzniklo. to stalo. Jo, prostě to se stalo. Takže my teď si dáváme takový svoje 10-15 minutovky, chodíme na chlapácký kafe a tam to probíráme, taková ta je bezpečná zóna, jo? No a vylezlo z něj, že teda s klukama se tahali, jeden ho vzal zezadu, klasicky škup za kapucu, no a teď jde o to, ale co s tím? Nechal si to líbit, nenechal si to líbit, bude malér, popral ses, a to by ses nikdy nedozvěděl. Mm. Máma se to nedozvěděla, protože se to stalo. Mm. Jo? A tam nevíš, co se děje, jo? A ta společnost se posouvá, že dneska, i kdyby si se bránil za tohle, tak jsi agresor, protože Tří se spojí a ty jsi byl první a tak dále. To nemá smysl. No, právě, A já jsem to tady něco podobného mm -hmm. řešil. Um, to je jako teďka zajímavý téma, jo, protože mám jiný kamarády na různých školách, kde je občas objeví nějaký hajzlík, který prostě kolikuje jako ty děti všude. A ty mu nemůžeš udělat nic, protože ty budeš ten do toho odskáče, jo. A my prostě když jsme chodili na základku, tak jsme si prostě. Asi podrž se a byl klid, jo? Jako, jo? jo. Ale teď nechci jako říkat, že bych vyloženě si říkal, že má jako rozbíjet jako To ne, ale. Jakoby, kdyby to udělal v obraně, mm. tak mu za to nic neřeknu, je. protože to bude jako adekvátní chování, jo? ale přijde mi, že společensky už by to možná mm. jako adekvátní nebylo, že to už jako mm. není to řešení, který je asi v pořádku. Jo? A já mm. jen vycházím ze svých zkušenosti, protože tak to prostě... Ta, ten, ten, ten fyzický kontakt bylo to poslední, ale bylo to prostě řešení situace. Prostě. A tak to je ve světě taky, no, že tak prostě jo? No, je to extrémní jo. řešení, jo. Je to extrémní řešení, ale co se budeme povídat, mm. ty děti většinou jdou rychle do extrému, protože si nebudu mít spolu 15 minutovou diskuzi na téma. Ty jsi mě tady urazil a mm. se to mýho ega, prostě to neudělej, tak se no, prostě tady facku. Jo. A je vlastně zajímavé, že tady to už dneska jako nemůžeš udělat, nebo nechci, aby dítě naváděl mm. k tomu, ale eh, pokud by se bránilo, tak. Mm -hmm. Já bych to bral jako, že to je v pořádku a vlastně teď si vůbec nejsem jistý, jestli společenský něco takového vůbec můžu říct, jestli vlastně pak to dítě není ten agresor. Jo? Společenský je možná agresor, na druhou stranu, až se objeví opravdový agresor, tak on alespoň něco udělá a nebude psát stížnost a někam ji posílat vys tady na koblihy a takový. Jasně. Ne, jasně, <laughs> ne, jasně to je jo, prostě. nebude kreslit transparent a nepůjde někam na ulici, ale vyřeší to hned a tam, jestli si vzpomínáš, jsem tomu říkával, zaptu potvoru, dokud je malá. Jo, to je fakt to, co funguje. To znamená, někdo si teď dovolí málo, tak je lepší ho zarazit hned. Čiže když mu to projde jednou, on, ten hmm. agresor bude růst s tou agresí, jo? pak už to bude extrém, poperem se nebo cokoliv. Jo? Dneska jsou vedeni k tomu napiš stížnost, žalují. Jo, běž za paní učitelkou, jo, nebo dejte se do skupiny a předneste to někde na nějakým, jo. To je pionýrský tábor, to skautí nedělali. Ty si to vyřešili, neměl to nikdo vidět. Teď je na něm, aby si to zorganizoval. Cíl, neprace, jasně. V případě potřeby se obránit. OK, to je dobrý, v případě potřeby se obránit. Proto, když se něco děje, tak já potřebuju s nimi to bezpečí, tak aby mi to řekl. A já ho fakt přikryju, protože mu můžu důvěřovat. Ale samozřejmě ho sleduju, sleduju ho na tréninkách, sleduju ho tam, jestli on taky není ten agresor, jo? Protože to by zase bylo potřeba potlačit. Jasně. Jo, a to je ten pozorovatel, jo? Když máš tady, to, tady tu bezpečnou zónu, hmm. to dítě ti řekne, něco jsem udělal, a v rámci té důvěry ti řekne něco, co udělat neměl. Hmm. Jak tu důvěru udržíš dál a přitom tam dáš ten trest? Prostě mu řekneš, proč mu musíš ten trest udělat mm -hmm. a jaký bude. Jo, se my, mu ten svůj jo, pohled. Jo, jo. Jo. My to tam stavíme na tom, že vyřešíme a pak si řekneme, jaká je cena toho chování, jaká byla. Nikdy to není nic dramatického, že na ferovku, on je výhoda, on je slušný kluk. Hmm. To znamená, žádný extrémy nedělá. Jo? Buď tamhle nedodrží slovo, nedodrží dohodu, nejsou to žádný extrémy. Jo? Ale prostě každý chování, který je nevhodný, tak musí mít svoje následky, jinak mu neuvěříš. Mm. To je ta rozmazlenost, jo? že my kolikrát, a nedůslednost, my říkáme, ale jestli to uděláš ještě jednou, stane se. Ono se nestane. To je ale strašný zvyk tohle. Já to vždycky vidím, strašně někde s... no... Reči, taky, no. jestli to nedojíš, tak nedostaneš zmrzlinku. Když to nedojí, dostaneš zmrzlinku. no, proč mu to aut, říkáte? No jasně, ale uh, takhle oni ho vlastně pak se na něj zlobějí, kde sami selhali. Hmm. víš, on by ti měl taky věřit to znamená, já jsem hodně opatrný v ultimátech, ale když tam je, tak platí hmm. to už musíš dohrát do konce prostě no? platí, spánem, jasně, že původní ultimátum dám takhle velký a pak jsem schopen vyjednávat, že ho zmenším ale ono stačí to menší, jako hmm. cílem není trestat, rozumíme si, cílem je paměťový záznam když bude vědět, že to má svoji cenu ať si určí, jestli ji chce ochoten to je ta no. svoboda, jo, jo. jo. jestli je ochoten ne. zaplatit nebo ne, jo. ale u mě se platí. Okay. Teď jsme si s prckem, jak jste měli jo, ty telefony kolem telefonu a takový. Takže jenom ten případ toho telefonu, jo, uh, přišel s tím, že by chtěl upgrade. Normální. Normální rodič by teda, jsou Vánoce, tak zaplatím upgrade. My jsme udělali první dohodu. Když bude upgrade, bude na půl. Má nějaký úspory, a to jsou velké peníze, takže půlku úspor nainvestuje. Mhm. Další bylo, že si všechno kolem toho zajistí. Jaký typ a tak dále. A zbytek už běžel sám to, že se obrátil na tebe, jsem ani netušil, jo? To až potom mezi řečí. To je to, dej vědět. Jo? Ty se k němu zachoval naprosto úžasně, jo? Jak partnerovi a všechno. Já jsem se na... k němu choval dospělýmu prostě. No. no, ale... Aspoň z toho, co pak, já mu nekoukal do těch zpráv, co jste měli spolu a tak dále, já jsem se ptal, on mi to vyprávěl, jo. Takže nakonec jsme se dohodli, že teda pro ten telefon zajedeme, ale on si to všechno vyřídí. Takže v tom obchodě všechno si zařídil a tam byl ještě vtip, vlastně, který on ti nedal ten signál, že všechno je rozhodnuto a myslel si, že je rozhodnuto, nedotáh to. Takže vlastně i ty lidi tam dostal do takové situace, víš, že on nikdo nevěděl, ale on to ustal. Je pravda, že si furt kontroloval, jestli ty dva metry za ním stojí, u toho, ale neřekl jsem, neudělal jsem fakt pro něj nic. A ustál to. Oni zase byli strašně fajn jo, a tak dál a, a rozbalovací a tohle všechno. A to bylo strašně fajn. On potom byl chudák spocený, utahaný, ale mluvil s autoritama, vyjednal si, co potřeboval, dohodnul se. E, dokonce tam ten návrh cenový udělal, přestože nikdo tu informaci neměl. Jo. Oni s ní taky pracovali jako hmm. fakt klobouk dolů. Jo. A to je mu 12 let. Dobrý, hmm, ten se dobrý. nestratí. Jo. Nebo myslím si, že je to dovednost, která se mu v životě nestratí. Vyjednávat, požádat, poděkovat vlastně jsou to normální standardy slušnosti, jo. Hmm, hmm. Ale s tou autoritou, že jednou to může být generální ředitel něčeho, jo, prostě ano, respektuju tě, ale to neznamená, že stáhnu gatě. Jo, nevím, myslím jo. si, jo. Mm -hmm. Ale okay. to strašně fajn, takže ještě jednou díky za podporu. Ne, úplně, úplně e, měl toho. dospělýho sparinga, kámoše z oboru, jo. Prostě klobouk dolů. Jo, já, a já, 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 zařídil se, si to sám. Já, já jsem fakt to bral, takže jsem se k němu choval jako ke komukoliv, žádný hmm. jako výhody jsem mu nedával, prostě jak psal, tak jsem mu odpovídal krátkýma větama, víš, žádný, jako, že by to Protože jsem si říkal, že to je přesně to, co by asi chtěl, jo, <laughs> to jsem prostě udělal, jo. super, jako adaptoval se, Ty. v se ptal na něco, co jsem odkázal na web, ať se to dohledá, dobrý. Přesně, a to je ono, jo, on se učí řešit problémy s autoritou, s informacemi, jo, tím stanoviska, dobrý, když tohle jednou zvládne, jak se asi postará o rodinu, o děti, o kamarády, o někoho v nouzi, jo? Samostatný člověk, no. Když koukám na tuto mapu, mapu, <laughs> co ty tam z toho máš takový, že určitě musí zaznít? Nebo, hmm. Protože tohle neprobereme. To, no, to je ten denní povídání. To je nám povídán, ne, jo, to určitě, ale, ale Spíš třeba co ty tam jako máš takový jako téma, ty třeba, třeba nutně řešíš, nebo si říkáš, tady to tady musí zaznít, protože se to týká výchovy a vztahu dospělého a dítěte. Ale jestli bych mohl, jedinou tady z těch věcí, tak by bylo dobré, kdyby my jsme vždycky byli o ten krok napřed. To znamená, když po něm chceme osobnost, tak by ji v nás měl cítit. Hmm. Aby jsme nebyli kazatel. Já se bojím, že spousta těch problémů v té pubertě je v tom, že vlastně oni přijdou na to, že my nejsme to, co jsme se prodávali. Yeah, yeah. A teď je otázka, jestli budou hledat tu silnou osobnost, kterou jsme rád by vytvořili a holce chytnou v partě někoho, to nikdy nevíš. Jo? To můžeš dělat všechno nejlíp, jak můžeš a můžeš to ujet. Zase se nic neděje, dokud přežijou, je to dobrý, jo? ale může to ujet. Ale já bych byl proto být tím vzorem, aspoň v těch věcech, které tvrdím, to znamená hodně brzdit v tom v sebe vychvalování a ještě ambice sport, rodiče, vydáme tam pořád, že ty sporty děláme v té aréně. Spousta rodičů mi přijde, že mají větší ambice než schopnosti a co sami nedokázali, tak teď chtějí po těch dětech. A to mi přijde nefér. Vůči těm dětem. Ať už v dobrým nebo v špatným, jo? že podporují příliš, anebo nedej bože, mají na ně takové očekávání, že to prostě nejde. Jo? A to mi tam přijde taky neférový. Hmm. Takže tam bych přibrzdil u těch ambicí, spíš bych se zajímal o ty jejich ambice, o ty jejich zájmy, nakloubil bych jim tu hru do toho, že třeba budeme dělat společně toho Sherlocka, spojíme příjemný s užitečným, učíme se oba navzájem, jsme jedna jedna, to, že já jsem fotr, no a co? Jo, taky neumím, neznám, nevím, no a co? Jo. Teď jde o ten přístup. Učí se to ano nebo ne, jo? jak se učí, dělá si poznámky, píše si slovník, jo? Hmm. poslouchá, jak mi to říká, zkouší to opakovat. A to je ten vzor v dobrém slova smyslu, jo. Hmm, hmm. Takže bacha na ty ambice, to hmm, se mi tam občas. Mně třeba se u sportu strašně vyplatilo, to, a to mám o tebe, kdy m, to dítě musí mít tu vnitřní motivaci a něco do toho investovat. Já, že to není. No. Já bych byl rád, kdyby moje dítě dělalo tenhle sport, hmm. tak mu to všechno zaplatím, koupím mu všechny ty boty, hadry a budu ho tam vozit a on tam bude jezdit a bude ho to strašně hmm. bavit. A že prostě proto musí udělat ten svůj vlastní krok. A že to je strašně důležitý, protože myslím, že na dětech je, je krásně vidět, že prostě je nemotivují známky nebo jako body. Mm. Nebo v tý, motivuje hra, ale mm. ne jako to, že mají věci lehké. Mm. Víš, že v, tý, v, tý, že v těch věcech potřebuje nějaký jako smysl a, a zábavu, zábavu mm. smysl, a pak jsou schopni je dělat. Jo. A myslím si, že právě v rámci školy a pak třeba lomeno sporty je to jako extrémně vidět. Protože hmm. Prostě to tě, ten sport nebaví, tak nemá smysl do toho tlačit, protože hmm. tam jako nic, nic nevykoumáš. Myslím si, že mají fáze, kdy mají určitě jako propad a že tam je dobrý možná podpořit, Stopro. ale mají mít ten prvotní motiv, že hmm. ten daný sport chtějí fakt dělat a, a, chodit na něj. To jo, ale jak na to přijdeš, který to je ten sport? Skoj, pro mě to je jenom zkoušení. Prostě pořád něco Stop pro. zkoušet. Stopro. Víš, ale... jako nesmysly, hmm. ale pro mě teď třeba chodí hmm. na šerm. Šerm, okay. Choď na šerm, to, si, to. myslím, že to je to správný, když jako dáš tomu na tu energii, bez toho, aby jsme no, do toho my investovali hromadu peněz. A jako jo. našel si to, toho, tak fajn. Jako, víš, že mě, baví, jako něco napadne a dá tam tu svoji investici hmm. energie, možná peníze nebo něco podobného, tak je to dobrý. to není, Hele, a co kdyby si chtěl zkusit tuhle věc, protože mě bavila, abych teda vyhrál baseball. pojď hrát baseball, ale to je blbost, jo? Hmm. Víš, prostě a tak ono se, když se jich zeptáš, tak oni většinou to vědí, akorát my je neposloucháme, jo. Víš, <laughs> to je tam trochu škoda. Takže zajímat se vůbec o ně, co je baví, jak je to baví, proč je to baví. Tam jenom k té rychlé zábavě, já jsem si všiml opravdu takový letos experiment, já mám vždycky Vánoce rozdělený na dva díly, jo. Máme 24 a 31 30 bývají druhý dárky, to aby si užil, když je těch dárků moc, a my jich dneska dáváme moc. Mm -hmm, to je pravda, no. Jo? Myslím, no. no, tak prostě se toho vybalí hromada, je tam jeden favorit, tady konkrétně to byl telefon, to bylo jasný, no a všechno ostatní leží. Takže já už asi tři roky zpátky dělám ještě 31. Jo, takový druhý kolo, ráno se to tam objeví, když už teda jako vyhasne to prvotní nadšení, je tam to druhý a Aha. prcek je fakt dobrý, a strašně brzo začal s technikama Lego, Porsche a takový, ale díky všem těm hrám a rychlý zábavě, rychlej bodům, rychlým úspěchům, hmm. snadnosti překlápění, jsem si všiml, jak ta koncentrace jde dolů. Hmm. A on byl schopný vydržet 6 hodin v kuse ještě před rokem, fakt 6 hodin v kuse na tom techniku dělat. Hmm. Sotva se přitom najet a měl problém odběhnout na záchod. Jo, fakt ho to bavilo. Ale já mám pocit, že to šlo do háje, takže jsem připravil z poslední stavebnici na 31. s tím, jestli teda ještě to má smysl. Protože fakt je tam na vrcholu. Už není stavebnice technika, kterou by nepostavil ve 12 hmm, letech. Asi. Takže stavebnice se objevila, nadšení bylo, ale po dvou hodinách toho měl plný kecky. Hmm. Už to nešlo. Byla tam pauza. Hmm. Ale to je část toho příběhu. Takže jsme si o tom chvilku povídali, hrál si pak to svý, šli jsme ven a probírali jsme to, dali jsme si tu chlapáckou. To mi teda přiznal až potom, že to se taky učí, neprojevovat zbytečný emoce hned, to taky není v životě úplně špatně. Já vím, že pak jsou takový, co říkají, máš naplný bomby, že jo, jsi autentický a dobrý, ale když furt budeš bulet, tak se naučíš lidi manipulovat k rozbulení. Nevím, jestli je to dobře, A někdy je zase dobrý ty slabé stránky neprojevovat, jo, hmm. když je ti doslz a já to poznám a budu hajzl, tak tě na tom uvařím. No, jasně. Takže je dobrý, by ten odstup se no, tam, tam udělat. Šéf, alter, no. Jo, tam takový. Takže jsme to prošli, všechno, on teda se pak sebral, set k tomu a fakt se do toho dal. Petře, já jsem s ním čekal, Hle, já už usnula, všichni, jedna hodina v noci, já říkám, hele, zabal to ráno v pohodě, už, už, se to začalo i podobat. Pozor, on to nebavil, ten základ, to umí všechno, umí převodovky, jo. Ale furt to ještě nebylo něco, co by bylo hmotný. A te, jakmile se to po těch dvou hodinách dalších dvou zlomilo a začínalo to vypadat, tak on to chtěl dodělat. Hmm. Ještě v půlnoci jsme se o tom bavili, a říkám, ale zabal. Žádný problém. Ne, já chci. Dobrý, jestli chceš. V jednu jsem odcházel, říkám, ještě nejdeš? Ne, nejdu. Ve tři třicet nebo kolik bylo mi přišla zpráva, mám to hotový plus fotka. Spali jak zabitej celý druhý den. Ale on to tam dal vrátil to, jo? Hmm. Takže ale myslím si, že nejvyšší čas teď zase vrátit do těch vytrvalostních věcí, protože ty uh, rychlí rychlé střílečky a tyhle hry hmm. fakt, Just, no. jakoby tu koncentraci na výsledek a je snadně to dostupný, proto zkoušíme Sherlocka Holmesa a další složitější hry, kde ta koncentrace, vytrvalost, uh, jako i ty telefonky, všechny tyhle ty rychlé hry, není to dobrý. My, to je můj názor. Ne, jako, o, o tom není žádná. Tam spíš, co jste si řekli v rámci toho hmm. času, aby on se k tomu pak vrátil a ty hodiny nad tím seděl? Vždycky se ho zeptám, jestli mu to můžu říct. Hmm. Máme už spolu dohodu, že to prostě říkám, ani to není, ať si to přebere, jak chce. A řekl jsem mu tam ten můj pohled, ale z mého pohledu ta koncentrace šla dolů, že už po dvou hodinách to nešlo. A ticho. On si to přebere. Hmm. Jo, není tam ta výchova. A ty jo, jo. by si měl a 6 hodin, a co pro to uděláš? To do něj hučíš, on stejně vypne, myslí si svý. Myslím si, že by to byla zbytečná práce. Hmm. My fungujeme takhle, jo, ale fungujeme takhle už roky. Se sportem, s tréninkama, jo. Prostě dostane ten svůj čas. Neříkám, že je to stoprocentní, aby zase, jo, rozum. Jo. Jsou tam úlety a ústřely. A... Já se jako ve svým životě v dětství pamatuji jeden okamžik, hmm. kdy jsem, překo asi jich bylo víc, nebo jsme doufám teda jo, ale <laughs> jeden hmm. tak jako kritický. Uh, já měl dědu, který byl jako velmi takový přísný, nikdy jsme neměli moc jako vztah, hmm. takový, že děti mu dost na nervy. A ta babička byla taková ta pečovatelská, on byl takový jako, že jsme rozmazený hmm. faklení, který prostě komplikují život jo. si no, ukážu představit, že v jeho letech, když my jsme tam s mým matčím bratrem byli, že tak muselo bejt, jo. Takže to nebylo jako úplně tak, jako, že se těšíš mm. na děru. Děra prostě mručoun. A on mi jako dílnu, kde my jsme vždycky jako přišli něco, co jsme tam tvořili, takže si vzal kusy dřeva, slouky, je hřebíkama, udělal si z toho samopál nebo nějakou mm. volovinu, prostě jo. něco jsme dělali. A on vždycky jako byl nespokojený, když to jako takhle řeknu, s tím, že jsme tam po celé neuklízeli nebo něco podobného. A jednou se ta situace jako vyhrotila. Kdy, já se nepamatuju úplně přesně, mám to spíš jako pocitově. ale něco jako ve stylu, ty se tam po sobě jiný neuklidíš, vždycky tam uděláš jako bordel a uděláš si svoje a prostě ješ od toho pryč a nikdy bys to nedokázal. Něco jako já, já jsem se v tu jako strašně našel. Mm. <laughs> a, jako, mm. a jako, že se zkousnul a protože ne, smuka já ti ukážu ty jeden, to není pravda, jo. A protože tam ty dvě hodiny jo. byl, co jsem jako vypulíroval. A byl to mm. takový ten aha moment, kdy jsi prostě uvědomil, že jsi schopen jít do té situace, kdy jako tu věc nechceš udělat, ale to, že potřeš někomu něco ukázat, mm. tě dokopalo, Jakoby dvě hodiny mm. dělat činnost, kterou úplně jako absolutně nesnášíš. Mm. Jo. A byl to jako ten důležitý moment, aspoň pro mě, jako, že se ho pamatuju, není to jako žádná světovorná historka. A doufám, že jich v životě bylo víc, ale bylo to vlastně o překonání překážek a dělání něčeho, co se ti jako nelíbí. Mm. A zároveň ten pohled z té autority, kdy tě nikdo nedrží za ruce a naopak ti dá tu facku z té druhé strany. Mm. Což říkám, že je úplně stejný, myslím, že tím způsobem, jakým to děláš ty, je mnohem bezpečnější pro ten, pro ten rozvoj, hmm. že řekneš svůj názor, ale myslím si, že v tom klukovi to může mít stejný pocit, jako že ty mě podceňuješ, nebo něco hmm. takového, což tě může motivovat k tomu to dělat jo. jinak. Jo? Myslím si, že občas jako lidi trochu podcenit a hmm. rád jim to na je může strašně dobře vyburcovat. A to je super, jo? Hmm. protože v nich vidíš, že tam je ta energie, ta touha hmm. něco dokázat nebo posunout. No hele, tam možná bude to uh, ten požadavek. Jo? Já tam vždycky dělám s tím na dohled. Hmm. Ten prcek ví, a sám si už minulý auta měřil, jak dlouho mu trvaly a tak dále. To je zase takový to sportovní, jo, že když to měříš, můžeš to ovládat a to všechno. Takže on svým způsobem ví, že to auto mohl postavit. To nebylo nic nepřekonatelného. Tam zase nechtít po nich zas. To jsou ty jo, moje je to, ambice je to no? No, jasně, Aby dosáh. Ať, ať si mákne, ať leze po čtyřech, ale když dosáhne tak pak je strašně ještě důležitý, aby ty jsi mu dal ten feedback, protože ty si vlastně vytvořil tu tenzi. On taky pak mi řekl, víš, mě bylo skoro do breku, že to nedám. Mně hmm. to bylo nepříjemné, když jsem to slyšel, to nebylo cílem vůbec. No, ještě, no. Prostě já byl fakt připravený na ferovku, tak je to investice, to autíčko, tak se ho zabalí, nebo si ho postavím konečně já, že já jsem ji nikdy nestavil. Já ho fakt od začátku nechal stavět vždycky tohle, přestože to mám rád. Jo, vždycky si to dělal tak jako ona by to ztráta úplně nebyla, ale prostě byl by to level, který už není, no, už by nebyl motivací, že jo, ten technik a tak dál, jo. A to je dobrý vědět. že hmm. jinak za sebe, ty by si vyhazval zdroje, on by byl naštvaný, byl by to nedodělaný, vztahy by se kazily, jo. Pojďme radši noud, jinou cestou, jo, hmm. To tak to je, no, že tomu fandím. Já tam nejsem důležitý, on je už teďko důležitý, jo. Takže dá tam tu hranici, kterou může splnit a ještě k tomu feedbacku, my jsme hodně negativní, všim se z uhum, toho. My jim říkáme, co ještě udělali blbě. Uhum. Takže vlastně oni nejsou nikdy dobrý. A tím pádem se nám taky vyhybají, jo? Čiže každý setkání zase uslyším, co nedělám dobře, jak jsem blbý, jak jsem, kdo by to chtěl, já ne. Jo? Takže já tam takový ty, tu trojici, jo? to ty první pokračuj. Hele, dobrý, dokázal jsi to. Pak tam mám začni. To je, dokázal jsi to, mohlo to být lepší. To začni je snažší, protože když už se ti něco povedlo, tak se dobře učí. No a pak je tam přestaň, Že hmm. něco tě brání. A to přestaň bývá zabiják, že my s ním začínáme. Takže zase, jestli bych mohl pro rodiče, hmm. ani slovo. A když to bude vymyslet, hele, dobrý, když s tímhle začneš, začnem, já ten support klidně nabídnu, stojí to čas, energie a tak dále, ale dám ho, protože chci, aby rost, aby to zvládal. Jo? Je menší a menší, ale je tam ten support tak když se nám povede přesto, pokračuj a začni se dostat volevo dál, dobrý, klid, pohoda jsou, malý, rostou, to nemusí být zítra, jo? Nebo výsledky. Hmm, hmm. A pak zkracujeme třeba ty časy, jo? Takže fakt nadhled. Hmm. A my jsme tady v tom takový nedočkaví, no. My tady ten feedback dáváme, že keep stop start, no, což je přesně ono, že tu stopku dáš doprostřed, no. abys to jako sendvičově trošku jako no, no, změkčil, no, že jo? No. Ale to je u dospělých, no, u těch dětí to může No, udělat. ale fakt u těch dětí to funguje, jo, že oni taky chtějí vědět, že si z toho všim, že opravdu se hmm. snažili, že neměli výsledek dobrý, ale makal si na tom dobrý, jo. Hmm. Hmm. Ale když to uděláme ještě takhle, co ty na to, nebo jak myslíš to udělat ještě lepší, teď už víc, víc a víc jdeme do tohohle. S tím mobilem to bylo, když tu dohodu měl vymyslet, tak ji fakt vymýšlel celou, já jenom doplňoval. Jo, že teda za to by nabít tohle, tohle, tohle. Ať vymýšlí, ať hledá způsob. Vlastně se učí vyjednávat, učí se obchodovat, učí se uzavírat dohody, jo? Hmm. ať udělá nabídku. Hele, máš tam něco takového, co si v hlavě říkáš, tady to bych dneska udělal jinak? Zpětně. No, Strašně moc věcí. Ale výhoda je, že ty děti jsou hrozně flexibilní a oni to přežijou. I ty experimenty, které nevydou, jo. Ja. Takže jo, určitě. Já, já vlastně jako zejsku výchovu mám, nebo no, já tomu budu říkat hmm. výchova, jo z hlediska výchovy mám hlavně jako takový cíl vede to, co jsem říkal, to prostě úplně neskopat. Víš, jako udělat mm. co nejméně chyb. Já si myslím, že vždycky uděláš chyby. Že jako, když se podíváš na vlastní rodiče, tak prostě kopíruješ chyby v rámci toho rodu a no. vidíš tu hromadu chyb, říkáš když bych udělal jenom tuhle polovinu, abys to jako nepřenášel no. dál, ale jako chyby tam uděláš. Jenom doufáš, že mm. jich prostě nepředáš tolik, aby ten vztah ale... Jak, jak, ty říkáš, jo, ty máš se, se, svýma staršíma dětma, nebo s těma mladšíma, ale samozřejmě ještě dítě, jo, a s těma dospělými prostě mm. vztah dobrý, což je skvělý, to si myslím, že je fajn. Prostě, když, Zvládli jsme to. Jo, když jste schopni tím jo. projít a přes všechny problémy, které mm. tam jsou, ty tam vždycky musí být. A určitě jako to nebylo nějak nijak nějak dokonalý, jo, já se ještě rozváděl, jo, takže to bylo další, jako to, mm. to jsou další následky, které na ně nesem a oni se s tím musí srovnat, jo, bať, se snažíš, já nevím, sebe víc. Takže určitě, a ještě to ta bezchybnost to bys musel být pán Bůh, jo. A nebo teda si koupíš příručku, pojedeš podle příručky a pak zjistíš, že to taky nefunguje. A, ale já si myslím, když bys spíš tu chybu přiznal a dokázal říct, hele, tohle jsem přehnal, pojďme začít mm. znovu, ty děti ti to nechají. Jo, to je problém. Jo, a to je ten nadhled. Takový mm. nějaký prostě přiznat chybu není přece nic špatného, když ji napravíš. Ja. A tím ho to vlastně taky učíš, jo? ty já nejsem dokonalý ani náhodou, mm. jo. Nikdy jsem se o to nesnažil to tvrdit a cokoliv, takže ani náhodou. Jo, takže tohle, možná no, nadhled, trpělivost, přiznat chybu, není problém, bacha, nedělat z toho zase zbytečný divadla a ty závazky plnit v první řadě ty no. To znamená ten vzor. Hmm. Když hmm. by se dalo. Jo, ve spoustě drobností, dohody, pozdrave, pozdrav, poděkování, fakt jsou to drobnosti, ale klíčový podle mě. Já tam ještě jeden hmm. který možná trošku odbočím, ale ono vlastně není jed, jedna recept. Ono každý dítě je tak jiný, no, že to vůbec nejde. Jo. To, já jsem si myslel, že u prvního dítěte, že jsme to rozouskli, druhý je jiný a to třetí je úplně, jako, úplně opak. No, jasný. A vůbec to, co fungovalo, dřív, nefunguje um. teď, jo? Takže vlastně na každý to dítě si vlastně musíš najít trošku ten jako osobní, osobní vlastní přístup, no. Ne, to je ta individualita jo jako, kdyby si zaškatulkoval, no tak to je ta výchova jo to je jako když je dáš do internátu do kriminálu to jako přeháním jo? ale ten individuální přístup ale s tím cílem který tady je, to je ten samostatný člověk svobodný člověk jo kdyby se tam dali nadefinovat kritéria já jsem sportovec jo? <laughs> mám tam rád ty kritéria ale takhle nějak to postavit no mm -hmm a dělat na tom s ním a kryt mu ty záda, nenechat mu, ať si zbytečně neublíží na druhou stranu. Bolest se pamatuje líp než sladký koláč. Jo? Takže proč ne, ale měla by být uměrná tomu věku, schopnostem a tak. Jo, jo? My jsme teďka řešili víc tu oblast věk 8, 10, 12 let, řekněme základní škola, víceméně mm -hmm. před pubertou. Jo. A vlastně téma, který nám tady vypadalo teďka o přestávce, jsme si povídali, ano, je vlastně věc, na kterou já přemýšlím v rovině, že jsem měl ohromnou kliku, že přestože kolem jsem měl určitý možnosti sejít z cesty, tak jsem z ní vlastně nesešel. Hmm. Jestli mi rozumíš. Jako kolem, no, jasně. Na základce jsem měl spoustu dětí a jako party, které nebyly vůbec bezpečné hmm. a nespadnul jsem k nim. Gimple vlastně pro mě byl v pohodě, protože já jsem chodil na programování a tam byli sami nerdi, a my jsme si jenom programovali, my jsme věci neměli holky, takže to úplně v pohodě. Tam prostě si neměl kam utíkat, tam maximálně jsme šli na pivo a z toho byl bylo tak blbě, že jsem jako tady tou fází vlastně prošel jako velmi dobře. Jo. Ale když se na to dneska podíváš, tak jako drogy jsou, jako, myslím si, že o vedle technologií her, hmm. jako by další jako silný magnet pro děti. Jo, za, za, mě začátek 90. let to byly tak jako maximálně tráva. A to bylo ještě si myslím, velmi, nebo já vlastně nevím, já jsem nikdy jako se do, do té oblasti jako nespat. A myslím si, že bylo třeba náročnější se k druhám dostat než dneska. Když jsem dneska pochopil, tak mm -hmm. je to fakt jenom o tom, že stačí mít ten správný kontakt a máš, co potřebuješ. A jakoby nedostal jsem se do blí party a tak dále. Jo. Takže jako pro mě to vlastně v tomhle směru pak bylo jednoduché, protože nebyl kam utíct. Ale dneska ty děti mají ohromné možnosti. Mm. Máš tady, s těmi nějakou zkušenost nebo... Vidíš tam ty, jak se to vyvarovat, protože můžeš mít sebe talentovanější děti. Znal jsem spoustu chytrých dětí, Ty dopadly vlastně strašně blbě, protože mm. někde v tom věku udělají špatný rozhodnutí. Nebo možná je neudělají oni, dostali se do situace. Jo. Je, tam, je to prostě jako věc náhody a musíš doufat, že do těch 6-8 tam dáš dostatečný hodnoty nebo ty semínka správný, že to dítě se zachová správně. Protože já jsem i věděl, že tady s tou partou prostě nechci mít nic mm. podvědomě společného, že to může blbě dopadnout a nešel jsem do toho. Mm. Víš, že jsi mm -hmm. to tušil, jako byla to nějaká forma intuice. A co to bylo? Byl to strach z nich nebo... Bylo tam, bylo tam něco strašně přitažlivého, že můžeš zažít něco, co jindy nezažiješ. Mm. A zároveň si věděl, že ty lidi jsou trošku jako... Nebo to ale jako že jsou ztracený trochu, víš? A že jenom hledají něco z, to, z tý... mm -hmm. Protože jako dítě, podle mě, a to je to, proč bych nikdy nechtěl, být znovu dítě, je to, že vlastně neznáš mapu. Mm -hmm. Jako dítě neznáš jo, mapu, jo, nevíš, jo, co se jo. kolem tebe děje, nechápeš to. Myslíš si, že tomu rozumíš, ale nerozumíš vůbec ničemu. Ve 40 si myslíš, že tomu rozumíš a vlastně taky nerozumíš, ale rozumíš trošku víc než těch 18 nebo 15, to si myslím. Jo. A podle mě jako problém toho dětského věku je, že prostě nevíš, nechápeš, jak věci kolem tebe fungují. Snažíš se to rozbít, pochopit a hledáš cestičky, hledáš zkratky. Jo. A mně vždycky jenom přišlo, že ty lidi, kteří unikali do těch sfér, hmm. vlastně věděli ještě míň, než jsem si myslel, že vím já, tak jsem jako jim nevěřil, že to asi, možná, že tam nebyla autorita, ke které bych zjížděl a říkal si, jo, ty víš, co děláš. protože myslím si, že mít vedle sebe silnou autoritu, hmm. která se bude tvářit, že ví, co dělá, tak můžeš začít inklinovat k blbostem. Já jsem tohle neměl, tak jsem to nestal, hmm. možná, jo, hmm. ale vždycky jsem tam cítil podvědomě, to byla fakt asi věc intuice, že tady to je jako blbě, že to je, jako je špatně, přestože mm. jsem doma nikdy neměl rozhovor s o, o drogách. Nám, nám, nám na základ se nás jednou natáhli do kina do Libně a tam v kině prostě pustili film o drogové závislosti, bylo to tak strašný, mm. že jsem nikdy do drog nešel, protože jsem to tak strašně mal, že mi tak vystrašil, že to zafungovalo. Jo. To uděláš dobře. Že že to je fakt jako dobře, jo. to bylo taky, mm. no tohle nechci. Jo. Přestože když si pak dozí, no to je jedno, to nebudeme řešit. Mm. Ale zafungovalo to. V tom věku mě to vlastně jako pomohlo. Jo. Mm. Ale Máš ty tam něco, jako na co si říkáš, jak tomu je předejít? Ale nemám. Neznám to, nezažil jsem to. Co se týkalo těch velkých dětí, jestli to hmm. takhle nazvem, tak u nich se to vyřešilo v úvozovkách samo, protože od nějakých devíti let dělali sport, sport, který je bavil a měli v něm slušné výsledky. Nebyli žádní šampioni, to hmm. se stali až později. Ono zase s šampionem se stane, když se naučíš překonávat přesně to nepříjemné, co ti nejde. A to jim trvalo taky dlouho. jo? To se všechno začalo objevovat až kolem 20. roku věku, uh -huh. jo? že systematicky sami si šli za tréninkem a dostali se až kam se dostali. jo? Honza dvakrát mistr světa, Áňa dvakrát republika. Jo? Ale uh, to bylo až potom. Ale měli tam nějaké návyky, měli něco, co je bavilo. A myslím si, když jsme na tohle narazili, měli partu. Uh -huh. Ty tréninky vlastně nebyly jenom o tréninku a o tom sportu, ale oni se tam potkávali s těma svýma kámošema, měli je nějakou partu, měli v té škole. Měli možná kliku a já to nevím, jo na hmm. Ferovku, nevím to, jestli v té partě byl někdo, kdo nabízel. Hmm. E, za mě, když já jsem byl v tomto jejich věku, tak se jel Toulen, jo, který byl zase všude. Já koupil Fakt, v každý drogi, no toulen se čuchal, jo. A to... už jsem jako malý lepý letadý a tohle byl super, jako No, jo, ale, <laughs> ale uh, já jsem to tenkrát zažil snad ve třinácti, nebo tak jsem byl na nějakém potlachu někde, jo, prostě rodiče mě docela hodně pouštili a já byl vesnický kluk. A tam jsem ty kluky viděl, o kterých jsem, já je znal a nevěděl jsem, že v tomhle jedou. A jakože se čichal toluen. No, prostě no, normálně to si, no, ne, lénu. ne, to si namočil hadr, a jel Takhle. si, a ono tě to ujelo, nevím, prý to patlalo hlavu, jo, šílená to věc. To by strašně, no. jo, smrdilo to neskutečně. Ale já jsem zažil toho jednoho, co jsem znal, netušil jsem těch třináctí, dejme tomu, když byl světej, a to bylo hrozivý. Hmm. On byl mimo, jo, strašně mu bylo zlé, možná to přehnal, jo, či byl ve spacáku s tím hadrem a tak dále, jo. Yeah. Takže Aha. já třeba pro mě asi v tomhle tom byl strach. Ale bacha, hmm. tak teď něco do vlastních řádů, jo. E já jsem vyrůstal přes víkendy u babičky na vesnici a v té době se ještě hodně hulilo. A kluci, protože můj děda hulil, a kluci, co už hulili... Myslíš, hulil jako... Cigára. Normálně cigára, letky a takovýhle startky, nebo jak se to jmenovalo. Startky, jasně. No, no, jasný, no, no, tak vždycky sehnali prachy, ale oni mě na šachtě neprodali v té kantýně. protože věděli, že jsou syňové někoho a oni by je napráskali. Mm -hmm. Tak používali mě, že já jedu koupit dědovi. Jo. A dali mi vždy jednu od cesty. A já hulím. Hmm. Jsem kuřák. Dvakrát jsem přestal. Jednou na 8 let, jednou na 9 let. Ale hulím dalších 10 let přes infarkty a přes všechno. Jo. Takže... Tohle je nebezpečná zóna. Hmm. Jak já jsem se přesto dostal a že jsem přestal, první impuls na přestání byl, měl se narodit Honza. Aha. Druhý tenkrát byl, že jsme někam odjížděli, tak jsem si vzal do hlavy, že to zkusím. Ale to není podstatný. Podstatný je, že já jsem zas tak moc do žádné party nepatřil. Hmm. Já tím, jak jsem měl starší segru, a to tak jsem byl vždycky spíš hodně sám, takže možná načatej tady na to. Hmm. A třeba takové prohřešky, co nejsou až úplně drogy, ale možná tam začínají. Uh, já jsem teď něco, z, jo, na mě, na starouše, takže už to můžu vykecat. Táta teď slavil 90, máma je 88. Máma byla školnice a vybírala nějaký peníze, nevím na co. Jo? A teď jsme měli u nás byl, táta byl ajzlponák, takže ten měl řád a máma neměla úplně řád, takže měla krabici peněz, občas je z toho použila, občas je dala i mě, když se měli něco koupit a e, pak to spočítala, co chybělo, dodala a měla to v pořádku na konci měsíce. No a já, když jsem na tohle to přišel, tak jednou s kamarádem taky, že si koupíme cíga, neměli jsme, seděli jsme u nás, on teda takový, že bychom si tam měli vzít a já se fakt nechal ukecat a z té krabice jsem ty peníze vzal, ty cigára jsme koupili chytli nás a ten kamarád mě napráskal. Hmm. Od té doby už jsem nikdy nevzal ty peníze tam odsaď. Hmm. Protože to doma bylo fakt dusný. Ale zase to nic nevyřešilo, jo. Takže ono ty pokušení, ty jsou všude. Tyhle hmm. malý bylo, já nevím, jestli tenkrát, co to stálo, startky pět korun, tak hmm. jsem asi sebral pěti korunu papírovou, já nevím, jo. Nepamatuju si to, je to strašně dlouho. Další, pak jsem šel do učňáku a první ročník, v nový partě, v novém prostředí, v Lounech, na internátě. Já jsem půl roku odmarodil rodil a nikdo to o mě nevěděl, ani doma. Zařídil jsem si Fakt, to. Jo? Yeah. Půl roku? Půl roku. Mm -hmm. Tam jsem byl týden, 14 dní jsem nebyl. Já měl 100, teď už nevím, 168 hodin. Pak když na to přišli, přišlo to domů všichni z toho, auf, jo, kde jsi byl? dneška to nikdo neví. Nefetoval jsem, nechlastal jsem nic, jo? Protože jsem vlastně tam začal sportovat. Hmm. Ale sám. Já jsem byl solista spíš, jo. Takže to, co je tam třeba jedna z věcí, je to, že ty děti potřebují někam patřit. A buď do té rodiny, nebo teda do toho sportu. To je možná řešení. Ale jinak, jako přímou zkušenost s drogama, nebo s tímhle tím nemám, ta dostupnost je obrovská. S Prskem se o tom bavíme, že to berou ve škole. Hmm. Já mu někdy ukazuju ten můj špatný příklad, který je těžký se odnaučit, což není vůbec chválihodný. Já bych mu asi měl předvést, že se to dá odnaučit, jo. Hmm. Nevím. Možná by to bylo dobrý, možná další výzva. Ale už mi po novém roce, takže přece vzetí to tam dávat nebudu. Ale třeba děláme to, že cvičíme spolu a tak jo. Bavíme se o tom otevřeně, ale otázka je, až se k tomu jednou dostane nebo nedostane, nevím. Nevím. Jako návod neznám. To je zajímavé, že můžu těch cigaretách, protože v mý rodině všichni kouřili. Všichni. Rodiče, oba dva bráchové, můj brácha je mladší. A myslím si, že začal jako taky, protože můj starší brácha mi dal první cigaretu někdy, když mě bylo nevím, šest 6 nebo pět. No. prostě já bych to zkusil, bylo to strašně blbě. A přesně v tom věku, kdy začneš dělat blbosti, což bylo já nevím, 16, mm -hmm. já jsem byl na Gimplu, právě na tady tom programátorském, a vlastně jsem tam úplně jako nezapad, já jsem tam začal stávat čtyřky a takový ten premiant ze mm -hmm. základky, když přišel na Gimpla, byl úplně jako, já jsem se cítil strašně jako odpojený. Tak vlastně jsem měl jako tu partu z té základky a tam taky kouřil, jak jsem tak, jako, že začnu kouřit, jo, protože jsem musel. A měl jsem vlastně strašnou kliku, že mě u toho chytil táta a dal mi strašný pohlavek a jako nějak seřoval tenkrát. Ale a vlastně to štvalo, jako, co ty mi tady budeš povídat, mm. sám pálíš jako život a mě tady to jako, mm. zakazuješ. Jo. Mm. Ale vlastně tenkrát ještě to zafungovalo a já vlastně jsem jako nikdy kouřit nezačal. Jo. Mm. Ale zároveň si pamatuju, a teď já jsem o tom začal mluvit, jo, tak ten věk kolem těch 16-17 člověk procházel takovou určitou jako nasraností. Vlastně já jsem tak měl. A myslím si, že vlastně tam sklouznout něčím jako hodně mu mm. je strašně ruchý. třeba, když si vzpomínám, jakou muziku jsem poslouchal, tak to bylo sami jako, to nebyly jako pozitivní písničky, to bylo jako, já jsem způsob, to byl jako tea, Body Count, tak jako věci, které byly spíš jako hodně mm. euh, nakrpnutý. A vlastně zpětně jsem rád, mm. že jsem žádnou hovadinu neudělal, protože mm. si myslím, že člověk, kdyby měl příležitost, to tím možná udělá, no. Jo? Ale máš pravdu, že si prostě potřeba někam patřit. A já jsem asi na šestí, ty kamarády, kteří s měl z té základky, uh, byli jako v tomhle směru vlastně stejně neakční jako já možná. Protože já jsem nikdy, já jsem sport dělal fotbal, když jsem byl na základce, mm -hmm. na střední ne. A na střední jsem vlastně žádný sport jako nedělal. Maximálně jsem hrál ve škole mm -hmm. basket, což mě bavilo. Ale nebo to taky, že chodíš každý týden nebo dvakrát týdně mm -hmm. někam. A cvičit jsem začal až někdy ve 20, když jsem přibral a řekl jsem si, že potřebuji tak jsem začal cvičit. Jo. Mm -hmm. A do té doby jsem jako nic aktivně nedělal. Jo. Takže vlastně, jako zpětně teď, jak se o tom bavíme, tak tam byl jako asi mm. okamžik, který mm. to, je, kde to mohlo hodně blbě. A ten závěr, asi jako je to pořád o no. asi je to pořád o tom, že fakt, jak říkáš, potřebuješ někam patřit. No. Mm. útočiště, kde, kde se můžeš asi vykecat, protože já jsem se doma vykecat nemohl. No, jasně. Na tom Gimplu taky moc ne, protože ty lidi byli taky někde jinde. Jakoby, že tam mm. nebyly sice možnosti toho úniku přes drogy nebo přes cokoliv jiného, protože ty lidi tam nedělali. Ale zároveň tam nebylo jako pochopení. A naštěstí ty, ty kamarádi z té základky byly stejný joudové jako já, takže to prostě nevedlo k něčem hmm. No. Ale ne, jako tamto taky jde jako mít přehled. Je, kdyby se povedlo, já to fakt nevím. Jo. S Honzou, s Andou, s těma velkýma, teď se snažím s tím malým mi to postavený na té důvěře. Jeli malér, přijď, dějeli se ti něco, přijď. Hmm. Malý s čím s ničím nepřišel, ty velký tenkrát taky ne vyřešili si to. Jsou to slušní lidi, dělají práci, jo, spolehliví, nevím. Já jsem vlastně přes všechny tyhle ty přešlapy, třeba pití, nevím, jestli hmm. si pil někdy, ale já v tomhle věku kolem těch sedmnácti jsem se i párkrát fakt opil. No jasně, jako jako to mě normální, vopil. to je úplně normální, že jsi se úplně zboural, jako hodin od toho. To byla hranice, no. jo. A bylo mi fakt tak blbě, že hmm. do dneška prakticky nepiju, když si dám, jestli si dám, tak si dám nějaký ovocný pivo, tak si dám panáka, když to hodně přeženu, tak mám tři jegry za večer a to je mi tak nějak, nevím, ale nikdy jsem se pak už neopil, neřádil, ale tady v té době jsem to vyzkoušel. To je zajímavé, že to říkáš, protože třeba zrovna kultura pití byla absolutně jako normální, to, to se prostě no dělalo jasně, každý jasně, pátek. No. A pamatuju si ty kluky, kteří byli od tří že jo? tak to byly jako ty, vzory no, že jo? jo? Tak oni jo, chodili dáme tam do jedné hospody, prostě mě tam chodili mm. jako za tak si připadáš, že když piva, na konci se dáš dva panáky, ještě jim úplně mimo. No, ale vidíš vlastně, dneska to vnímám jako, že to je strašný, mm. ale vlastně já si myslím, že alkohol je vlastně jako velmi špatný, ale v tom věku se to vnímá, že to je úplně mm. normální. Byla to jako sociální norma, kterou prostě jako všichni. No. jako na šestí, si říkám, na naštěstí, to hmm. bylo prostě blbý pivo, po kterém tě bylo tak blbě, že hmm. až to bylo hnusný, protože si prostě pil levný pivo. Hmm. Takže k tomu člověk jako nezískal takový hmm. ten vztah, že jsi to dělal jenom protože to dělala ta parta a ty si do ní potřeba nějak zapadnout. Jo. Hmm. Ale jo, jako určitě to, to třeba xkrát jsem se jako popil, hmm. takže bych se za to dneska styděl. Jako jo. Nebo sedím se za to, ale Vlastně to udělal, protože to dělají všichni okolo. Je to ta sociální skupina. Je to ta bublina. A Já jsem měl možná ještě kliku, že jsem znal pár lidí, kteří hodně hulili trávu a ty byli tak mimo. Víš, že už byli za tu hranici, kde se nepamatujou. Přijel s CDčkem, do do drive, kde je to CDčko, všechny zpomalili, už to tam dal. Říkáš si, tady to ne, to je prostě jako špatně. Víš, že jsem měl možná ještě kliku na příklady, když jsi to viděl, že to bylo mm. tak blbě, jo. že si říkáš, ten člověk je úplně vypnutý, a tomu bylo 22, mm. a byl neschopný jako komunikace, mm. jo. prostě potřeba si každý dvě hodiny dát jointa. A vlastně, vlastně dobrý u bylo, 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 že ti po něm vždycky bylo blbě. Víš, si, jo, že, ten feedback nebyl že ten feedback nic moc, tak, no, tak no, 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 no. Na druhou stranu, já jsem třeba je třeba v 25, ve 30 normálně jako si jdeš v pátek někam sednout, dneska běžný, mm. že? A ne, neznamená to, že se jako úplně opěš, ale prostě trošku se dostaneš nálady. Mm. A vlastně tady ten pocit, takový tý, nálado, tý, nálady byl strašně důležitý jako restart. Já si myslím, že pro řadu lidí to, mm -hmm. a pro mě to bylo určitě tak, jako, že se odpojíš od toho týdne, od stresu, jenom jsi jako na chvíli uvolněný. Mm. Výhoda -hmm. že se uvolní, že jo. Druhý den je ti blbě, takže taky neřešíš jako realitu. Protože prostě tě je blbě, mm -hmm. tak neřešíš, co bude za týden. Mm -hmm. tak, tak si dát nebo nějakého masného burgera nebo něco, abys to zajet, <laughs> A ono jako mm -hmm. Pak jsem přestal úplně pít kvůli zdraví, a třeba první roky pro mě fakt bylo těžký nepít, jako vůbec, mm -hmm. protože jsi neměl ten restart, protože jsi pořád byl v realitě. A mm -hmm. realita je těžká. A každá droga ti umožňuje z ní vypadnout. A teď to nemusí být nutně, druhým může to být cokoliv. I vlastně práce jako droga, rozumíš? ale jo, jasný, jako jasný. Já si myslím, že my jako lidi v principu hledáme způsob, jak zmizet z reality. Protože realita je prostě strašná. Když jsou uvědomíš všechny konsekvence reality, tak je to rozumím. hrozný. To je hrozný místo na život, jo? To, teď to teď trošku jako Já poru, provokuju, jak, tě, jo, jo? Jako, ale, jak se culím na tebe, ale, jo. ale, si to vem jako, já tady říkám, jak mě baví práce, a, toho, a to je unik. Pro mě moje práce je escape, prostě z reality. Hmm. přepneš, točíš videa a nepřemýšlíš o tom, co bude za tým. Prostě ty jsi tady, jsi v přítomnosti, mm. je to super, že všichni jdeme na flow, ale je to jenom další droga. Ale pro mě to, že jsem přestal být pít úplně a přišel jsem o ten pocit, kdy se mm. na chvíli odpojíš, pomocí externí látky, mm. byl těžkej první roky to pro mě bylo jako velmi nepříjemné. Až se bavíš s lidmi, hmm. kteří přestali pít, jakože museli, tak si myslím, že tady to je to nejhorší pro ně, že jsou pořád v realitě. Takže uh, já jsem slyšel jednoho autora, který vlastně říkal, že se diví, že všichni lidi nefetují. Že to je vlastně zvláštní, protože hmm. když se na tím zamyslíš, rozumím, rozumím. tak vlastně my si upíráme velmi příjemný stav tím, že jsme v realitě a řešíme problémy. To jsme se dostali už jako hodně někam ne, měná, já, jako, Ale jako, jako to je to filozofické no. zvětšení. Přijde mm. logický. Realita je těžká. U těch z reality je to, co řada z nás dělá, protože mm -hmm. ta prostě bolí. Ale já, to, je, to je možná téma někdy. Jestli bychom si dali větší kafe bez panáka. <laughs> já jsem se nenaučil nikdy pít, ale vyzkoušel jsem to. jo. Aha. Nenaučil jsem se nikdy fetovat, ale na ferovku já jsem to nemohl nikdy ani zkusit, že jsem se k tomu nedostal a ten toulen fakt mi nevonil. Mm, to chápu, no. A tyhle, ty, co jsou dneska trávy a takový, tak tomu se vyhybám, protože vím, jak jsem na tom těžce s tím klasickým hulením a přestal jsem na 8 let, Jedne, jedno go stačilo a znova jsem hulil. přestal jsem na 9 let, stačilo jedno a znova jsem v tom dalších 10 hmm. let. Jako to tělo si pak o to říká, nebo na to někde číhá, nebo mu to možná něco dává. jo. Já jsem hold, mám sklon k těm cigárům, ale neměl jsem k tomu alkoholu naštěstí, kdybych ho měl k tomu chlastu červí, jak jsem dopadl, hmm. to nikdo nevíme. Na druhou stranu mě strašně zaskočilo, když říkáš, že ten život je... Ta realita, že je těžká. Proč? Pro boha, tě je strašně fajn. Ne, je fajn. Ne, já provokuju, ale, jo, jo. ale, ale jako, když se na tím jako velmi podíváš jako z velké perspektivy, jo, tak mm -hmm. se narodíš, dětství není jednoduchý. No, ale je skvělý. Je skvělý, ale není to jenom, jako nej, nejsou věci jenom hezký. jo? Jako procházíš velmi náročnýma situacemi, kdy to no, třeba jasně... můžeš fetovat. Třeba, no. Pak procházíš nějakou fází jako dospělosti, teď Další věc je, pak seš rodič, máš rodinu, staráš se o další lidi, no a pak seš starý kolem tebe lidi, začnou umírat a umřeš. Rozumíš, to není jako, že to je super. jako, to je drsárná, ty No ale tak to je, tak to je, to je život. Víš já si myslím, že třeba pro mě osobně důležité akceptovat to, že to má obě dvě ty roviny, jakože to je super. A zároveň tam jsou prostě bolavé věci, jo. Ale myslím si, že pro řadu lidí... Všechny ty věci, které jsme zmínili, je prostě Escape, přesně tak, jo, to je to, co zmaluješ, jiný jako Tak s pojďme žít. No, ale, jasně, ne, já přesně tak, ale, ale je, to, je to o akceptaci toho, že jsou i špatné věci, samozřejmě. Hmm. Ale myslím si, že, pro, že můžeš být jako člověk v situaci, kdy vidíš kolem sebe jenom ty hezké věci, nebo jak jiní lidi mají jenom ty hezké věci a sám vidíš, že ty je nemáš. A pro mě je Escape, jo, prostě zeptruji cokoliv je, prostě zdrhám odsať. Virtuální realita jednou podle mě bude Escape. Pro. Jo, prostě proč mám pro boha žít a chodit do práce, když hmm. můžu mít minimální plat, za který mě připojí do sítě a tam budu hrát na kovboje. Pff, a tam budu hvězda. No. A tam budu hvězda, rozumíš mi, jo? Hmm. Realita je hmm. těžší než ta alternativní, než ta alternativní realita. Můžete přinášet spoustu krásných věcí, ale nikdy ne bez těch balových věcí. Jo. Rozumíš mi, jo? jo? že jo, to, jo, je to je, je prostě Inga Jan, přesně jak tady maluješ, jo? to je prostě ono. A to si myslím, že je důležité. A Řada lidí si myslí, že jediná správná realita je ta krásná realita, což není. Život no. je prostě kombinace obojího. Super. Nebo pokud si to nastavíš tak, že i to bolaví je v pořádku, což je to, co je samozřejmě nejideálnější, pokud k tomuhle stavu dospěješ a jsi schopen tohle akceptovat. Hmm. Ale myslím si, že nás nikdo neučí, že to takhle je, že se spíš učíme žít, že správný život je ten šťastný život. A to je to co dáváme na sociální sítě a všude okolo, ale už se nebavíme o tom hnusu, který je schovaný vedle, který tam je taky. Proto to máme posunutý, že to není 50-50, ale tak, to 90 je. na 10. Mm. A když ti to někdo trošku jako něco vybočí, mm. tak ty už si říkáš, že to Víš, já to ne, ne, neříkám zle, já tu hru hrál taky. Já, probuji, tě rozumím, já tě rozumím, Já ale zároveň akceptuju to, že tam jsou i ty velmi bolavé mm. situace, jenom prostě je to součást reality a chápu, proč prostě lidi hledají útěk z reality. Mm -hmm. Hele, a tady, tady možná se dotkneme zpátky těch dětí. Mm. A to je to překonávání těch překážek mm -hmm. od malička. Jo. Že ono opravdu se něco naučit je bolestivý. Ten výsledek je příjemný, ale i ten proces je součástí. Když ti to všechno budu servírovat, ty se, tu frustraci, ten nepříjemný pocit, mám ty se odrazit ještě jednou, už to bolí, jo. Když to dokáže, tak je to v něm. Ty mu to potvrdíš, bylo to z tebe. Ideál, když to jde z nich, tak ty jim vlastně učíš tu rovnováhu toho života, on fakt není růžový, jo. A to, na co jsi narazil, je ta, jestli můžu, fakt zůstat vlastně. hledem, jo. Já tomu říkám falešná společnost toho marketingu, jo. Budeš mít kecky, budeš šťastný, nebudeš. Vlastně. Nebudeš ani náhodou, že už příští rok budou jiný. Co za rok, za dva měsíce budou jiný, jo. Takže tvoje nespokojenost, ta frustrace je vlastně prodejní kanál jako blázen. Tak pojďme být svobodný, pojďme dělat ty děti svobodný, já to fakt nepotřebuju. Já nemám to já, protože mám pěkný kecky. Já mám to já, protože jsem dokázal udělat o dva schody dneska víc. Není to zázrak, ale zítra udělám zase o dva. Jo, jako by stáhnout tu hladinu. Ty Říkáš, že když natáčíte, já ta práce vaše se mi fakt líbí, dáte to dobře, ale tak si to užij na bomby, protože až tady zavřeš dveře, budeš řešit ty další věci a tady odsad si tu energii vemeš. Nepotřebuješ jo, jo. k tomu čouba. Ano, ano. Jo, a to bych chtělo i s těma dětma to je to pokračuj, hele, tady jsi už dobrý, začni s tímhle, tady já ti podržím, za chvilku to zvládneš sám, už mě nebudeš potřebovat, že jednou já tu nebudu. Ty budeš muset sám a budeš mít takovýhle, který zase povedeš ty. To je druhá generace, tady se ptal na Honzu Andu spolupráce. Oni neskutečně kooperují. Tím, jak byli blízko u sebe, tak a Anička ještě měla nějaký zdravotní problém, že špatně mluvila, tak Honza nám dělal tlumočníka a oni do dneška, do si řeší svoje problémy sami. Hmm. A když už se něco rozvím, tak už je vyřešeno. A docela zajímavý, dělali jsme nějaký kurz potápění v Tajsku a do jeskyně a takový. A Anda si jako toho padyho k sobě vybrala bráchu, ne mě. Mrzelo mi to, ale na druhou stranu on tady bude díl. Dobrý, jo? Hmm. Takže i mezi těma dětma vést k té kooperaci, ne k té soutěži, nepodporovat tu soutěž mezi nima zaúkolovat je třeba všechny. Oni se poperou uvnitř, pohádejte normálně. To je to, že život není jenom růžový, jo? Ale když přinesou výsledek, oceně ten výsledek. Feedback, feedback, feedback. A možná proto bychom nepotřebovali hulit, být někde, aby nám někdo říkal, že jsi nejlepší z nejlepších, protože máš poslední verzi hry. Z čeho si bereš feedback? Z toho, že jsi to zvlád, nebo z toho, že tě někdo chválí? A to je ta svoboda. Hmm. A naučit je sami sobě podat feedback, to by byl takový vrchol, nevím, jestli se to daří, ale fakt si, to je patent na rozum, nemám. Ale možná tohle, když v tom Ming Yangu to je, život bolí, ano, to znamená naučit se unést bolest, je jedna z těch silných stránek života a čím pomalejší nebo rozumnější bude ta cesta, tak tím méně to pak překvapí, ne, to je možná jako hezký závěr. Taková prostě... odolnost, jako, jo. Je to vlastně o tom, že no. to dítě už od, od dětství připravíš na to, že ta bolest tam je, je a že ho neschováváš 20 let za, no. za bradama. Aby zopak vypustil a ono z toho bude frustrovaný. Protože celý život se mě stará ale... do rodiče a pak to nedá. No, sportovní trénink jako prostě ten poslední odraz je ten, který na něm vyrosteš, ale je nejnepříjemnější, protože už u bolí jsi unavený, máš toho plný kecky. ale když ho přežiješ voleb dál, tohle už tě nikdy nezastaví. Hmm to je sport, ale on to může být cokoliv, vyřešíš problém, to taky znáš. Aha, efekty, ty už nikdy neexistuje, všim se z toho. Hmm, hmm. Takže jako když to bude z nich, nebude to zvenku, teď, teď jsem viděl nějaký řacha, jako kritický myšlení a tohle. Dobrý, ale pojďme je učit vlastní úvaze a ověřit ty. Ať se učí z vlastních chyb, ať se učí z vlastních úvah. Ne, že to je nová Bible, Vy no. vygooglil jsem si, to je to pravda pro Boha. Proč? Kdo to napsal? No, aha, autorita, oni ho všichni zvedali. Proč by to měla být autorita? Třeba píše o něčem, co nezažil, jo. Nebo chceš o tom něco vědět, tak tam jeď, vyzkoušej. To třeba děláme s tím prckem, jo. Dělal jsem to i s Honzou a Sandou. Jsme hodně cestovali a dohor a dostávali čouda a nevím, jestli to byla ta cesta, nevím. Ale prostě součástí toho života je obojí. Hmm, jo, jo. A měli by to zažít. A máš pravdu, že ty, když tam jsi jako ten rodič, který dělá tu bezpečnostní síť, ne tu... Ne tu hradbu, ochranou zónu, ale tu sítí, když to jde padá z té skály, tak to je dobrý. To je možná ten správný přístup, jak je pak připravit na to, aby nemuseli utíkat úplně kam nám. Nemuseli hulit. Ten se tehdy, úplně poslední, tak jenom s Honzou, Sandou jsme teď na něco narazili. On říká: Ale víš, že jsem už konečně zjistil tenkrát, jak si vozil sebou tu dezinfekci, jak hrozně pádlo, a když se někde obouchali a to, říká Honza, tenhle ten tyzo zažil, jo, chlape a gora a to. A já říkám, no a co jsi zjistil? No, protože to je dezinfekce na chirurgický nástroje a ty si nám s tím stříkal, no, já to někde dostal. Takže to nebylo nic, jo, takový, aby to nepálilo, jak dneska děláme, jo, a že si se odřel a prostě jsem to nastříkal něčím, co hořelo, jo, já si to dělal teda taky, jo. Ale je fakt, že se to nikdy nepodebralo. A to byla ta bolest, která je normální součástí toho života. Takže možná, kdybychom méně začali sledovat ty telenovely, víc začali žít ten normální život, kdyby i sami sobě jsme si dali feedback, pokračují, začni, přestaň a fakt na to makali, z přece vzetí a takovýhle a dotahovali dokonce, možná by nám bylo o něco líp a hlavně i těm dětem. Jo. Já si myslím, že to je super závěr z hlediska té odolnosti. Prostě hmm. připravovat děti na bolest už v dětství, protože tam vždycky jednou bude a pak seš, jak ty říkáš, odolnější. A rovnou mě tady napadlo možná další téma, který můžeme probrat. Tady je jedna taková filozofická otázka, kterou teď řeším. Uh, jak lidi jestli lidi pracují na základě rozumových a faktických dat, a myslím si, že ne, a že nikdy na nich nepracovali. Mm. A, což je přesně trošku to kritické myšlení. Ale to, to, to je možná zase na, na někdy. To teďka rozvědět nebudem, mm. jo, jo. ale je to takové, jako, když tak se na tím přemýšlejí, protože to je taková věc, kdy která se mi dá docela dobře o, o jako použít z hlediska hmm. práce s lidma, manipulace s lidma. Tak. A to udělám A tady to bylo jo. super. Dobrý. Díky moc za tvůj čas. Ne, ale já taky. Jo, taky. A... Já... Díky kamaráde. Jsem rád. Taky. <laughs>